má brýle, takže on tomu řídí, že? Dobře, jako já, že jo. No zkrátka, vyberte si nějakou kartu. Podíváte se na ní? Tak. Máte pocit, že jsem ji mohl vidět teď? Dobře, já udělám takový malý pokus. Schválně dávejte, prosím vás, pozor. A je to taková maličkost, stejně vás určité ty fíhle naučím, to bude za chvilku. Dávejte pozor, kdy já vás vlastně ošídím, jo? Tady mám karty s dlouhou barvou. Víte, co jsou karty s dlouhou barvou? Kdo to ví? On to stejně vykecám, takže je to jasný. Zkrátka, dobře, je to ta vaše karta? Ne. Pane? Myslím, jo? Není. Ne. Dobře, a teď právě přijde na to, co jsou karty s dlouhou barvou. Když to ten klub není, ani tento klub to není, tak tento klub to asi taky nebude. A protože jsou stejný, tak se tomu dá říct, že jsou to karty s dlouhou barvou. Protože to jsou sami kluci, a takže klub to nebyl. 100%. Takže dávejte pozor schválně, když jsem vás ošidil teď, tam se. Ty to víš? Když jste dělal ty karty, tak jste vás hodil. No já ti ukážu, ale tam jsem tě neošidil, já jsem tě ošidil tady, tam jsem dal dvě karty. Co jsi se ošidil? Jsou tam, skutečně. Dívej se. A to je právě zajímavé, že pod touto kartou je schovaná ta druhá, kde jsem vás ošidil. A to je právě ta sedma piková, kterou jste si vybral. Je to ona? No, je. Ukažte ji ostatní. Jenomže ta moje sedma je kouzelná. To vás taky budu učit, teda. Ale za chvilku. Protože já ji můžu takhle sebrat, vyhodit, chytit. A to bude právě za domácí úlohu, jak se to máte učit. Ale to není důkaz, že je kouzelná. Já třeba vezmu tady toho kluka, anebo tohohle kluka, protože tam ty kluky jsem dál. A tu mám tu kouzelnou sedmu. Nebo tohohle kluka, anebo tohoto kluka. A tu mám tu kouzelnou sedmu. Protože ty jsi vybral kartu. Ukaž na některého z těchto kluků. Bez ohledu na to, jestli je otočený tak nebo tak. Ukaž prstem. Dobře, děkuji. A teď se soustředte, protože vám není tady někdo na srdce. Protože já když vezmu tady toho kluka, jo, a takhle ho jemně pohoupám a otočím, tak už jsou tam všemi dvě. Nebylo to moc rychle, nemám to dělat pomalý. Zkusme to ještě jednou, třeba tady tohohle kluka. Jo. A úplně pomaloučku, není to moc rychle. Dobře, tak aby to viděli všichni, tak vezmu si ty dvě sedmi. Tady je jasně vidíte. Vidíte, že jsou tady fyzicky. Dobře, děkuji. A tady vezmu toho kluka. Je tady ten kluk taky fyzicky, vidíte ho. Já si schválně vyhnu ruka, nebo i oba. A zase toho kluka já takhle otočím. A úplně jako zpomalený film. Takto. Toho kluka pohoupám, otočím a je tam první sedma. Tu je samozřejmě ta druhá sedma, tu je ta třetí. Všimli jste si, kde jsem ho schoval? No ale to potom budeme, dejme tomu, diskutovat. To je právě ono. Protože, budeme pokračovat dál, že tady ve skutečnosti žádní kluci ani nejsou. Protože tady jsou samé sedmičky, vy jste tady viděli nějaký kluky. No a ještě tady je, samozřejmě. A takhle ho otočíme a je tam sedma. Kdo to chce vyzkoušet? Vy jste si vybral kartu, jo? Tak víte co, vyzkoušejte si to sám, tady zůstává poslední. Pojďte za mnou, dostanete podlet, uvidíte, že jo? Odebrát, takhle otočit. No ale tady cení úplně. No to je moje vizitka. Nám to šlo, že?